Karlovy Vary jsou krásné lázeňské město, které je známé svými termálními prameny a krásnou architekturou. Díky mezinárodním akcím, jako je Mezinárodní filmový festival Karlovy Vary, město přitahuje mnoho návštěvníků z celého světa. Jeden výjimečný nebytový prostor vám nyní představuji. Jedná se o skvělé zázemí o velikosti 245 metrů čtverečných a 9 parkovacích místech. Nebytové prostory v Karlových Varech lze využít pro širokou škálu podnikatelských aktivit. Od bydlení, zdravotnictví, lázeňské či zkrášlovací kliniky. Naše vizualizace vám našeptává možnosti, ale vaše sny již budete mít kde uskutečnit. Celý prostor je vytápěn moderní kotelnou pro celý dům. Má nová plastová okna, vše ostatní již bude podle vašeho záměru a podle vašich představ. Město má dobře rozvinutou dopravní infrastrukturu a ta usnadňuje přístup k nebytovým prostorům. Krajské město Karlovy Vary často podporuje podnikání, což může zahrnovat daňové úlevy nebo jiné pobídky pro vlastníky nebytových prostor. Lázeňští hosté a turisté mají často vyšší kupní sílu a to může být výhodné pro podnikání v nebytových prostorech. Karlovy Vary jsou známé svým čistým ovzduším a přírodními krásami. To přispívá k příjemnému pracovnímu prostředí a láká klientelu. Nebytové prostory v Karlových Varech představují atraktivní investiční příležitost s potenciálem pro růst hodnoty nemovitostí díky turistické a lázeňské přitažlivosti města. Přijďte se přesvědčit sami. Těšíme se na vás.